Kde jsi vzal tolik peněz, Vito? Neudělal jsi něco, čeho bys litoval, že ne? V roce 2013, kdy se zastavilo otáčení země koule, prohlásil prezident celou Severní Ameriku za oblast přírodní katastrofy. Volám vás, mý drazí Američané, sjednete. A svět povolal jediného muže, který s tím může něco udělat. Kdo nezavřel ledničku? Tak... V dobách, kdy být jiný, znamenalo být odsouzen? A být odsouzen znamenalo zemřít? Jeden muž zapochyboval o Bohu. Krejte mě, kokoti zvadlí! Za prvé, udělej krok dozadu a naser si prdelí do ksichtu! Nevím, co to na mě zkoušíte za blbý pan pacifistický hrátky, ale Asie je mý teritorium, tak si klidně myslí, co chceš, ale přemýšlej. Jinak na tebe sešlu kurevsky ohňovou bouři, že se posereš. Pak můžeš kurva volat Spojený národy, aby přijali závaznou rezoluci, která mi zabrání tě rozmáčknout. Mluvím o spálený zemi, ty kokote, zmasakruju tě! Natrhnu ti prdel!